Jmenuji se Stanislav Krupka a v realitách pracuji už 15 let. Dovoluji si vám proto doporučit ke koupi tento byt. Nachází se ve čtvrtém nadzemním podlaží zrekonstruovaného panelového domu v ulici Tobrucká ve Vokovicích. Jedná se o 2KK o rozloze 47 metrů čtverečních. Byt sice neprošel rekonstrukcí, co ho ale dělá zajímavým, je bezesporu lokalita. Nachází se totiž v nejlepší panelové čtvrti Prahy 6 mezi Hanspalkou a Červeným vrchem. Pár minut odsud je přírodní rezervace Divoká Šárka, jeden z nejrozsáhlejších parků v Praze, který skýtá mnoho možností relaxace. Městskou hromadnou dopravou se ale díky nedávno zbudované stanici metra Bořislavka dostanete za 10 minut i do centra města. Jako odhadce nemovitostí o jejich cenách něco vím. Proto si mohu dovolit směle říct, že cena této nemovitosti je rozhodně zajímavá. I vzhledem k tomu, že bytů se v této lokalitě moc neprodává, lidé si je prostě drží. Proto využijte tuto příležitost a domluvte si prohlídku. A ještě jedna dobrá zpráva na závěr. Byt je v osobním vlastnictví, takže je možné ho financovat i hypotékou.